Zdravím příznivce železnice i všechny ostatní. Mé jméno je Pospa a já vás vítám u dalšího Let's Play z Train Simulatoru 2021. No a dneska si ukážeme základní oživení a jízdu ve všech režimech tady s jednotkou 471. Nejsem si ještě úplně jistý tím, kdy tenhle model vyjde, každopádně jsem si jistý tím, že tohle video vydám v den, kdy ten model vyjde. To znamená, že buď už v popisku máte odkaz na stažení, respektive nákoupení, no a nebo se tam ten odkaz v brzké době objeví. Takže bude to překvapení nejen pro vás, ale vlastně i trochu pro mě. Začínáme zapnutím baterek, no a ukážeme si teda v prvé řadě to oživení. Počkáme, než se nám načtou všechny obrazovky, no a pak budeme pokračovat zapnutím řízení. Další věci nás tady zatím trápit nebudou, potom budeme pokračovat nastavením návěstních světel, můžeme si zapnout klimatizaci, ale to už jsou spíš takový další detaily. První, ale musíte vždycky počkat, než se vám ty obrazovky načtou. Lépe řečeno, ono by se nic nestalo, kdybychom to řízení zapli hned, ale správně počkáme, než nám to tady napíše, že souprava není sestavena. No a pak teprve zapneme řízení a ta souprava se nám tam načte, což uděláme právě teď. No a tady vidíte celou naši soupravu, kterou máme rovnou potuplovanou, to znamená, že 76 a 64 elefant. Jako další, co uděláme, je, že zapneme pomocný kompresor, který necháme foukat asi 30 sekund. Mezitím můžeme dělat další věci a to, že si třeba do rychloměru zadáme tady nějaká data. Jenom ještě na začátek uvedu, že ať jedete s jednou nebo se dvěma jednotkama, všechno se dělá úplně stejně. Jediný, v čem se to liší, je to, co tady teďka zadávám, jedeme jako 2541. No a hmotnost vlaku a nápravy jsou tady pro jednu jednotku, ale my si to tam zadáme pro dvě. To je jediná změna, jinak jestli jedete s jednou nebo se dvěma, je to úplně jedno. Oživuje se to a připravuje všechno stejně. No tak zpět a zpět. Fajn. No a teď, po nějaké době, už by nám možná mohli jít nahodit sběrač. Jde nahodit? Jde nahodit. Zvedá se? Zvedá. No a v momentě, kdy naskočí K35, tak uslyšíte charakteristický hučení, který je poměrně tichý, ale je slyšet. No a hodíte kompresory do automatiky, no a teď už jedeme foukej větříčku a budeme mít jednotku skoro připravenou. Co ty světla? Už jsem to říkal v některým z předchozích videí, ale tohle má být takový zhrnující a ukázkový, tak to řeknu tady. Když nastavujete návěstní světla pro vlak, tak tady uděláte takový Včko jako vlak a pak dvě doprava. Je to jednoduchá pomůcka, já bych z hlavy tady, kdybych měl vymýšlet, co mám zapnout a co mám vypnout, jasně, tady to jsou zadní a pak nějak bych se v těch popiscích zorientoval, ale takhle je to prostě jednoduchá pomůcka v jako vlak. Co tady máme dál? Jdeme si nastavit hlášení. Proč jsem první zadával to číslo vlaku tady, zjistíte hned. Automaticky se vám propíše i do toho infosystému, to znamená nic nepíšu, jedu mu jako 2541. Nejedu sice z Prahy, ale to úplně nevadí. To během chvilky opravíme. Teďka, když se nám to nastaví a my dáme rozhlas do automatiky, tak se nám tady vypíše, že jedeme do Benešova. Máme tam Prahu, nevadí. Žádný problém, sjedeme tady touhle šipkou až do Senohrab, který budou Mirošovice ještě jedno, dáme korekce. No a jestli to chcete vyhlásit, tak pokud přepneme ten rozhlas tak a zase znova, tak Senohrab. Nám to nahlásí Senohraby. Nádhera, paráda, to je přesně to, co jsme chtěli. Otevřeme dveře. No a jdeme si nastavit cílovku, protože to bude první věc, kterou si dneska ukážeme. To znamená, že přepneme do režimu CB, zase číslo vlaku tady je, brzdící procenta a délka vlaku 24 náprav, to jsou dvě jednotky. Všechno to tam zůstalo propsané, to znamená, že nic moc neděláme, jenom si tady bouchneme kolik. Můžeme rovnou 110, směr, zapneme VZ-ku, máme už jenom 30 vteřin, když pojedeme trochu později, tak se asi nic moc nestane. No a poslední, co nám zbývá, je vysílačka, to znamená nějaký to GSMR, ale to už je detail, to znamená číslo vlaku. Potvrzuje se hvězdičkou, první vlakový a zaregistrovat, tedy šipka do domečku. No a to bylo víceméně všechno, co tady máme ještě. Zrcátka můžeme vyklopit, povolíme přídavnou, no a kolik máme teď právě jet, to znamená, že zavřeme dveře. A poslední, co jsme ještě neřešili, je poměrný tah.
Moje doporučení nastavení poměrného tahu je zhruba nějak takhle. Za ideální adheze ten rozjezd na těch 70% je úplně bez problému a nemusíte na to absolutně vůbec šahat a bude to fungovat tak, jak má. Takže začínáme v režimu cílového brždění a doufám, že jsem na nic nezapomněl a že to důležitý máme. Systém se nám během chvilky chytne, no a pak už pojede víceméně sám. Můžete poslouchat, že tady je ještě taková další experimentální funkce, a to zvuk u protihlukových zdí, že je to hlasitější, teď jak nebude po pravé straně, tak je to slyšet míň a tak dále. Taková krásná vychytávka, která je za mě taky hrozně vtipná a povedená. No a tady máme 110, tak to hezky rozhulíme na těch 110 a pak tam bude nějaká 90, na kterou už si ale stroj přibrzdí sám. Do Čerčan pojedeme na cílovku, a to z toho důvodu, že v Čerčanech pojedeme odbočkou a ukážeme si i, jak se tam zadává nějaká návěst. Hned na začátek musím říct, doporučuju prostudovat si manuál, je tam všechno krásně popsáno a určitě si dneska nestihneme ukázat všechno, zvláště co se toho zadávání dat týče. Teď další věc, kterou jsem chtěl ukázat. Ztratili jsme kód, cílovka automaticky předpokládá výstrahu a během chvilky, kdy se kód chytne, se nám propíše i do té cílovky. Je to z toho důvodu, že on by vám stůj nikdy neprojel, to znamená nemá kód, dobře, je tam výstraha a na dalším už by byla samozřejmě stůj. Jo, to znamená, že vždycky předpokládá to nejzávažnější. Pak máme tady nějakou vzdálenost do změny rychlosti a máme tady vzdálenost do zastávky. Tu vzdálenost k té návěsti bych úplně vážně nebral, protože to je jakoby vzdálenost, do které ten systém vidí. To volno může jít před váma klidně 100 km, ale toho nezajímá, ho to zajímá jenom na určitou vzdálenost, víc je zbytečný. No a tady do čtyřkol už v klidu sjedeme z kopečka, to znamená, že to můžeme hodit do výběhu. No a víc už na to nebudeme muset nějak šahat a on si tam zastaví sám. Do výběhu to dát musíte, v případě, že bychom to nechali v jízdě, tak se nám nezruší zastávka a nepůjde nám z ní odjet, museli bychom to buď tady použít RZ, nebo to vrátit do toho výběhu a to na minimálně 8 nebo 10 vteřin nebo nějaký takový číslo. Tak, co tam máme teď? Žlutý světlo na opakovači znamená, že by to mohla být nejzávažněji výstraha. Ona to ale výstraha nebude, což on neví, my to zatím taky nevíme, my máme k dispozici tyhle věci. Ale během chvilky uvidíte, že to výstraha nebude, no a pak s tím budeme něco dělat. Teď každopádně zastavujeme ve čtyřkolech, lépe řečeno my nezastavujeme, ale ten vlak zastavuje úplně sám. Během toho zastavení ještě řeknu, že k tomu elefantovi je i podrobný manuál na to AVVčko, neboli cílovku, a do své jakékoliv mapy si to můžete implementovat a jezdit takhle úplně kdekoliv. Stavili jsme ve čtyřkolech, otevřeme dveře, krásně nám to zastavilo, podíváme se vzadu, ale já bych tomu docela věřil, podívejte se, ještě si tady dal docela fóra a krásně se trefil. Tak jo, vzadu prostě vypíše se pozičky tak, jak mají být, bez ohledu na to, jestli máte jednu nebo dvě jednotky. Ještě jsme si nezapli klimatizaci, to bychom mohli. Ono to trošku víc hučí, což nevím, jestli je úplně potřeba, jo? Asi úplně není, ale jenom taková vychytávka, na kterou jsme zapomněli. Nebo zapomněli, no. Není nutná. Tak, ze čtyřkol už jsme měli jet, ale ona je tam vata do Čerčan, takže já to nějak extra neřeším. Tak, tady samozřejmě kontrolka dveří. No a rozjíždíme se. Tak, a teďka. Ukážeme si to zadávání. To znamená, vidíme, že tady máme očekávání 40, bude tam 50, to víme. To znamená, že zmáčkneme předvěst a kdybychom tu 40 jenom zmáčkli, hodí se nám tam 40. Když ji podržíme trochu déle, 2 sekundy myslím, hodí se nám tam 50. To znamená, že bere si očekávají 50. Pišely už budou v obvodu stanice, to víme, tohle je vjezd do Čerčan a ta 50 bude až na cestáku, ale to na situaci nic nemění. Zatím může jet a může jet hezky těch 90. My tady nebudeme mít situaci, kdyby se rychlost zvyšovala, každopádně vyšší rychlost vždycky musíte něčím potvrdit, na tu nižší vám ta cílovka sama zpomalí. Příklad, když by tady z 90 bylo 100, nerozjede se vám na 100, pokud vy nezmáčknete tady 100 a výš. Cokoliv vyššího, standardně se mačká 160 a čau a poraď si jak chceš. Tak, chytil se nám kód? Chytil se nám kód. No a co on bere? On bere
Dali jsme mu, že tam je 50, očekávej 50, takže bere 50, no a nejhorší možnost, která tam může být, je 50 a výstraha. Takže automaticky bere tuhle kombinaci. Tady tu tabulku konec nástupiště moc neřešte, protože ona je tady umístěná tak jako sice šikovně, ale... Jo, a tady to trochu poskočí, nevím proč. Každopádně, kdybychom zastavili přední, tak bychom se tam nevlezli, to si můžem ukázat, že tady vzadu máme, no dobrý, teď si dal trochu většího fóra upřímně, než když jsem to zkoušel, jo. A to jsem tam nezadal žádný jiný data, ale dal si o nějaký metr víc. No ale vidíte, že ono by to nevyšlo, tady jako je víc než co nám chybí vzadu. Otevřít dveře jako takhle pro cestující bychom mohli, ale ono to trvá pak zbytečně dlouho a spíše už jsme měli být pryč, takže to dělám jenom takhle, že odblokuju a zase zablokuju. No a valíme do Čerčan. Tak, paráda, rychlost 90 a za 400 metrů bude 85, no a za 900 metrů bude 50 a zastávka za 1500 metrů 1450. Tady k tomu asi není nic víc, co potřeba dodávat. Zkrátka takhle nějak to asi funguje. Co se týče takových pokročilejších funkcí, což je třeba tady ta přivolávačka, tak ano, klidně vám ten systém projede i stůj, ale v situacích, kdy třeba potřebujete dojet těsně k návěstidlu nebo jet na přivolávačku, tak upřímně doporučuju si to normálně přepnout do automatiky. Výhoda je taková, že vy když si jedete do automatiky, tak se vám cílovka nestratí. Když bychom si jeli do manuálu, máme smůlu, musíme cílovku nastavovat znova, což za jízdy nejde. Ale v případě, že vy sjedete jenom do automatiky, můžete si to pak zase přepnout zpátky. Tak, tady nám to maličko podbrzdil na 45, nevadí. Zase si trošku přidá, ale ví, že má jet 50, to jako není problém. Tak, no a teďka co si bere, aniž bychom mu cokoliv dávali. Bere si zase nejzávažnější možnou návěst, to znamená 40 a výstraha, což vlastně v pořádku, to ať si klidně bere. My bychom to teď zase mohli ručně změnit, ale je to docela jedno. Necháme ho takhle v klidu dojet, nebudeme do toho už nijak šahat. Uvidíte, že nám krásně zastaví v Čerčanech. Jediný co to, tak přibrzdí na 40 už tady k tomu návěstidlu, teoreticky. Ale ono je to stejně jedno, protože už brzdí do zastavení. Tak, tady je tahle situace, kterou tady vidíte. Je trošku nesmyslná, aby vlak na Pacifik byl vlevo a my jsme byli tady. Ale chápete, proč jsem to udělal. Abychom mohli dojíždět odbočkou, o to mi šlo. Otevřeme dveře. No a vidíte, že ještě máme čas, tady prostě spíšel bylo víc času. No nic, abych vám ukázal, že umím zastavovat i sám, nejenom se systémem. Tak si přepneme automatiku. Ten poměrný tah a to všechno si můžeme nechat tak, jak máme. Hodíme si tam 50. A budeme, to je řev. Dobrý, jdeme zpátky, ta Berta nehorázně řve, takže se bojím, že v souvislosti s tím, že tady budu chtít mít nějaký rozumný zvuk té hry, tak to bude strašně přeřvaný. Nevadí, opouštíme Čerčany, jinak zrcátka nám fungují automaticky, což jsme si možná neukázali, tak si to ukážeme teď, počkáme, než se nám zavřou. No, pojď. Samozřejmě nezůstanou takhle, tak, krása. Tak, teď co se týče toho zadávání rychlosti do ARRka. Tak, tady je taková vychytávka, existují na to klávesové zkratky, já teda upřímně rád používám normálně tu klávesnici. Ale existují na to klávesové zkratky, které si hned řekneme. Entrem, tady dáme konec pomalé jízdy, odpočítává nám délku vlaku, to znamená těch 100, kolik to je, 160 metrů. No a pomocí Ctrl 9 si namáčkneme 90 a jakmile skončí délka vlaku, tak nám přidá na 90 a my jedeme do mrače, kde jenom musíme myslet na to, že už musíme zastavit sami. Jo, to je jenom takový detail, který by nám asi měl dojít vzhledem k tomu, že jedeme na automatiku. Jízdu na ruku si ukážeme třeba v závěru, ale tam jako není moc co řešit, jízda na ruku je zkrátka. Jízda na ruku, kdy jste opravdový strojvedoucí a nic to neudělá za vás. Ale samozřejmě ta automatika má svoje výhody, protože vy se nemusíte tolik starat o tu rychlost a můžete se soustředit na věci,
co třeba vidíte před sebou na trati, které jsou kolikrát důležitější než to, co vidíte vevnitř na mašině, což je poměrně logický. No a my už bychom asi měli pomalu brzdit, pokud do té SFT mrači chceme trefit k peronu, což bych docela chtěl a myslím si, že vy taky. Ty perony jsou tady poměrně krátký, protože s delší než šestivozovou soupravou se nepočítá, ale my máme těch 6 vozů, takže namačkávat nějaký KPJčko nemá vůbec smysl, tady to prostě musíme vzít. Musíme vzít skoro až k tabulce a tak nějak nám to, by nám to mělo vyjít. Ještě to chvilku povolíme, po tu modrou budku je málo, chce to ještě fakt za ní. Až někam sem a myslím si, že takhle by nám to mohlo vyjít. Tak, povolíme a otevřeme dveře. Jak jsme na tom s časem? Mrač máme 0-1. Nádhera, akorát. A vzadu skoro jak cílovka. Cílovka by zastavila, no, zhruba takhle. Jestli si to dobře pamatuju a mám to jakž takž naučený. No, tak, zastavili jsme i ručně a nebyl to zase takový problém. Takže zase zavřeme dveře. Počkáme na kontrolku, než nám zhasne, no a budeme pokračovat dále. Přemýšlím, jestli je ještě něco, co jsem vám neřekl. Chtěl jsem říct to o tom, že si to můžete implementovat do své mapy, ale znova připomínám číst manuál jak k tomu modelu samotnému, tak k tomu AVVčku. Dozvíte se tam asi všechno potřebné. Je to tam fakt pěkně popsáno. Hlavně co se týče třeba zadávání těch rychlostí do toho AVVčka. I mě ještě napadlo, že jsem si vzpomněl, že ta klávesnice je úplně stejná tady na 471, jako na mé oblíbené 843, která ovšem cílovku jaksi nemá. Ale vzpomněl jsem si na takovou docela vtipnou věc. Myslím si, že to není na 843, ale že je to na 943. I po pravé straně máte přepínač, jestli jedete na ruku nebo na ARR. A tam je podle mě i třetí poloha CB, cílové brždění. Je tam spíš tak asi jako pro srandu králíkům, ale je tam prostě poloha CB, což mi přišlo takový docela vtipný. Tak z mrače valíme 90, za chvilku tam bude 100. No a kroutíme se tady směrem na Benešov. Tak já doufám, že jsem vám všechno jakž tak ukázal, kdybyste se chtěli na něco ptát, tak se prosím první podívejte do toho manuálu a pak se klidně zeptejte, já vám rád poradím, protože jsou tady některé asi trochu složitější věci, ale věřím, že stačí minutku kouknout do manuálu a poradíte si skoro ze vším. Já jsem sám zvědavej, kdy tohle video vydám a jestli ho vydám opravdu v ten den, kdy je předpoklad, tak budu potěšen a já myslím, že budete potěšeni i vy, že konečně 471 spatřila světlo světa, ačkoliv to vypadalo, že už to třeba bude na jaře, tak pak se to nějak protáhlo a Dominik měl práce víc než čekal. Tak KPčko, stovečku, rozhulíme to na stovku. No a už budeme opravdu jenom kousek od Benešova, i když z mrače do Benešova je to tady bezkonkurenčně nejdelší úsek celé téhleté trasy, to znamená z Prahy až do Benešova. Máte nejdelší právě až ten poslední. Tak. No a co uděláme teďka? Asi můžeme. Hodíme to do výběhu a zhodíme si to na ruku. Zná tímhle jsme si deaktivovali klávesnici, deaktivovali jsme si i cílovku, deaktivovali jsme si úplně všechno. A je to jenom na nás. To znamená, že pouhým pohybem páky tady regulujeme poměrný tah. No a tady nám hezky se vyprázdnil jízdní řád, tak to tady vypadá všechno tak jako prázdně, že už to máme všechno z krku. A jenom v klidu takhle hezky na ruku si tam dojedeme, ale ono tady poměrně dostoupá, jo, když se podíváte, to je kopec jako prase do toho Benešova. Takže je potřeba za to ještě brát. No a už se blížíme, už tam skoro budeme. Jestli jsem na něco důležitýho zapomněl, tak se omlouvám, ale myslím si, že vyloženě důležitýho asi ne, jinak by nám to nejelo a nedojeli jsme až sem. Dojeli jsme v pořádku na cílovku, dojeli jsme v pořádku i na automatiku, no a teď dojedeme do Benešova hezky. Hezky takhle ručně, stručně. Tak, nádhera. Stovka ještě chvilku to budeme držet na té stovce, ale potom na vjezdu do Benešova bude horní rychlostník je 80. Tak, tady zase upozorňuji na ty zvuky kolem té protihlukové zdi. Je to fakt dobře vychytaný.
kdy je i slyšet, že třeba kolem těch sloupů, kdy je ta protihlu kvázi dál, tak to šumí jakoby míň. Je to prostě zajímavý, ale ve skutečnosti to tak opravdu je. Vzpomeňte si, kdy jste jeli vlakem kolem protihlukové zdi a je to opravdu poznat a opravdu rozdíl. Tak, když to necháme ve výběhu, tak by nám to na těch 80 mohlo možná spadnout. Když tak to malinko přibrzdíme, to samozřejmě ničemu nevadí. No a dojíždíme do Benešova. Paráda, máme tam 80, a to ještě můžeme trošku přiživit, i když budeme tam brzo, budeme tam včas. Tady z Mrače do Benešova je, jestli se nemýlím, 7 minut, což je fakt jako hodně. Kdybychom tady jeli odbočkou, no tak se nám to trošku zpomalí, ale i tak toho času je tady víc než dost. No a jsme v cíli v Benešově u Prahy. Tak, projedeme oblouk. Tady by zase bylo 105, což nás ale trápit nebude. A s elefantem bychom ani moc daleko nedojeli. Tak, na začátku peronu si zase můžeme namáčknout KPEčko, což je Entrem. A je to mimochodem jediná funkce, která vám takhle při jízdě na ruku funguje. Tak, ale já vím, že to vychází někam zhruba na konec té střechy, takže... Tak, takhle to bude asi natěsno, ale myslím si, že by nám to mohlo vyjít. Jo. Odpočet skončil. A jsme v Benešově. Tak, konečná stanice, prosíme, vystupte. Si to přitáhneme na magnety, ať nám to neujede. No a podíváme se, ještě si můžeme ukázat ty magnety možná. Tady vidíte, jak vypadá ten magnet. Zvedneme. A zase položíme. No, dobrý, to byla už jenom taková kravinka na závěr. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, tak ho nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru. Jak říkám, buď už jsem doplnil, nebo rychle doplním odkaz do popisku videa. No a budu se na vás těšit zase někdy příště. Takže pro dnešek, čau.